Kobra ve snu. Neodvažuju se usnout. Na muže, jenž pronesl tato slova, jsem upřel úžaslý pohled. Johna Murkena jsem znal už dlouhá léta a věděl jsem, že má nervy z ocely. Jako průzkumník a dobrodruh procestoval celý svět, v nejopuštěnějších končinách země čelil všemožným nebezpečím a třeba že jsem nemohl tolerovat řadu jeho činů, vždy jsem se obdivoval jeho chladnokrevné odvaze. Když jste čak stál v mém bytě, viděl jsem, že má v očích hrůzu. Byl to vitálý chlapík atletické postavy, tvrdý jako skála a vrlibý kost. Ovšem teď mi připadalo, že se chvěje na samém pokraji duševního a tělesného kolapsu. Měl zvláštně zuboženou tvář a nepřirozeně se mu leskly zapadlé oči. Za řeči se mu bez ustání škubaly prsty. Ano, hrozí mi nebezpečí, strašlivé nebezpečí. Ale nepochází od nikud zvenčí, je v mém vlastním mozku. Murkene, jak to myslíte, zešílel jste? Hýkavě a skoro zběsile se rozesmál. To nevím, ale zešílím, pokud to bude pokračovat. Poslední dvě noci jsem chodil po ulicích a jen díky pohybu jsem se udržoval v tělosti. Včera jsem si musel píchnout dávku drogy, abych neusnul a dnes už mi nepomáhá. Jsem v příšerné situaci. Když se nevyspím, zemřu. A když usnu, se zachvěním se odmlčel. Hleděl jsem na něj s nemalou hrůzou. Je to přízračný pocit, když vás někdo probudí ve 2 hodiny ráno a musíte si vyslechnout takový příběh. Zabloudil jsem pohledem k jeho poškubávajícím se prstům. Byl od krve a všiml jsem si na nich bezpočtu drobných šrámů. Když viděl, že se na ně dívám, sám na ně pohlédl. Protože jsem se musel zastavit, abych si na chvilku odpočinul, položil jsem si pod ruce kapesní nožík, abych mi v případě, že začnu proti své vůli usínat, ostří prořezalo ochabující paže a opět vyburcovalo mé znamátožené smysly. Murkene, pro lásku boží, zvolal jsem. Přibližte mi trochu, s čím se to potýkáte. Pronásleduje vás nějaký zločin, který jste spáchal? Bojíte se, že vás ve spánku někdo zabije? Nebo jak to je? Svezl se do křesla. Dosud mi připadal dostatečně bdělý, ale teď se mu přes oči začala spouštět víčka jako člověku, který má každým okamžikem padnout za oběť nervovému vyčerpání. Povím vám celý ten příběh a pokud vám bude připadat jako třeštění šílence, uvědomte si, že se v mozku skrývá řada temných, dosud neprobádaných oblastí a že možné je cokoliv. Temný kontinent. Kde pak Afrika? Lidský mozek. Divoce se zasmál a v zápětí pokračoval přece jen klidnějším hlasem. Před několika lety jsem se nacházel v části Indie, kam běloch nezavítá často. Důvod, proč jsem tam pobýval, s mým vyprávěním nějak nesouvisí. Ale na místě jsem se dozvěděl o pokladu, který údajně v jedné jeskyni předhůří uschoval slavný loupežník Alam Singh. Jistý hindský psanec mi odpřísáhl, že do družiny nechvalně známého Singha patřil a že zná onu jeskyni, kde by poklad před nějakými 20 lety ukryt. Na základě dalších událostí vyšlo najevo, že nelhal. A myslím, že měl v úmyslu poklad s mou pomocí získat, pak mě zabít a všechno si ponechat. Na každý pád jsme se oba vydali do nízkých, hustě zalesněných kopců, kde mezi divoce propletenými větvemi poletovali ptáci s pestrobarevným peřím a o 106 zřískaly opice. Po usilovném pátrání jsme objevili jeskyni, před níž můj společník tvrdil, že je cílem naší výpravy. Byla rozlehlá, ustila ve stráni, ale vchod částečně zakrývala změť popínavých rostlin. Hind byl přesvědčen, že kromě něj o ní nikdo jiný neví, protože většina mužů z družiny Alama Singha neunikla o práce a sám jejich vůdce přišel o život při jednom příhraničním nájezdu. Směli jsme proto vstoupili dovnitř. Okamžitě jsme zjistili, že jsme udělali chybu. Když jsme se vnořili mezi neodbytné šlahouny, ze všech stran na nás začala vyskakovat jakási snědá těla. Neměli jsme sebe menší šanci se jim ubránit. Hinda útočníci během chvilky ubodali
A mě spoutali ruce a nohy a odnesli mě do nitra jeskyně, kde zapálili petrolejku. Její světlo vrhalo prapodivné stíny, jak na holé stěny a prašnou podlahu sluje, tak na zarostlé tváře, které se nade mnou škodolibě šklebily. Synové mužů, kteří doprovázeli Alama Singha, řekli mi, už 20 let střežíme tento poklad a bude-li potřeba, budeme ho střežit dalších 20. Opatrujeme ho pro syna Alamovy sestry, který jednou zastoupí na strýcovo místo a osvobodí nás od těch anglických parchantů. Jestli mě zabijete, odpověděl jsem jim, čeká vás pro vás stejně jako Alamovy muže. Nikdo se to nedozví. V těchto kopcích zmizela už spousta mužů a nikdo nenajde ani jejich kosti. Přicházíš v pravou chvíli, Sihibe, protože jsme se právě rozhodli, že poklad odneseme jinam. Celou jeskyni tedy můžeš mít jen pro sebe. A významně se zasmáli. Věděl jsem, že můj osud je spečetěn. Nicméně způsob, jímž měl být dokonán, byl úděsnější, než jsem si dokázal představit. A urostlým tělem mého přítele prochvěl silný třes. Z ruce a nohy mě přivázali ke kolíkům, které tam zatloukly do země. Nemohl jsem se pohnout ani opít, dokázal jsem pouze natočit hlavu. Pak přinesli tu největší kobru, kterou jsem kdy spatřil. Manipulovali s ní pomocí vidlec, víte kterých, těch, co používají krotitelé hadů, aby se uchránil před ušknutím. Kolem ohavného krčního límce kobry spustili tenkou smyčku z nevydělané kůže a druhý konec řemínku přichytili ve výklenku stěny. Plas na mě samozřejmě začal i hned útočit, ale byl jsem několik palců mimo jeho dosah. Nad řemínek, jenž hada rafinovaně poutal, zavěsili skladici a tu naplnili vodou, která z ní mohla pomaličku odkápávat dírkou ve dnu. Každá kapka dopadala na napjatou kůži. Jak dobře víte, pokud je nevydělaná kůže suchá, bývá tvrdá a nehojebná, ale jakmile zvlhne, hodně se protáhne. Suchý řemínek byl příliš krátký, aby na mě kobra mohla dosáhnout, protože však na něj kanula voda, zvolna jej postupovala vlhkost a had ho tak při každém svém výpadu mírně natáhl. Takto mě zanechali osudu a i s těžkou truhlicí, bez pochyby alamovým pokladem, opustili jeskyni. Nemám ponětí, jak dlouho jsem tam ležel. Vteřiny se rozplývaly do minut, minuty do hodin, hodiny do věčnosti. Celý všehomír se rozplýval, stahoval a zužoval do bodu, jímž byla jeskyně, v níž jsem bezvládně ležel. S děsivou fascinací jsem upíral zrak na dlouhé svinuté tělo, jež se s téměř rytmickou pravidelností vždy napřed zavlnilo, zaútočilo na mě a poté stáhlo. Na ďábelskou hlavu s planoucíma očima a na široký, roztažený límec s typickou kopří kresbou těsně pod nimi. Zmítal jsem se, křičel jsem. Pouta mě pevně znehybňovala a můj jekot se jen prázdně odrážel od stěn neskyně. Bylo mi horko, ale na čele mi vyvstávala studený pot. V agonii jsem proklínal mrtvého Hinda i svého mučitele, proklínal jsem svou chamtivost a v záchvatu nepříčetného běsnění jsem pak proklel úplně všechno a úplně každého. Pak jsem vyčerpaně a tiše ležel a sedl uvězněného hada očima stejně nehybnýma jako ty jeho. Snažil jsem se otočit hlavu, přestat se dívat do tváře té zhouby, ale pohled se mi vždy vrátil ke kobře, ustrnul na ní. Určil jsem místo, kam přesně zaútočí, jakmile se ke mně dostane. Nejblíže k ní bylo moje levé zápěstí a právě na něj dosáhne nejdřív, na hřbet mé ruky. Čas plynul, moutný had nepřestával dotírat a vytrvalostí a zarputtilostí s níž mi šla hlava kolem. Neútočil už často, ale pravidelně. A kožený řemínek se po troškách, pomaličku, ale jistě natahoval. Už jsem ho měl pouze několik palců od zápěstí. Brněla a stahovala se mi ruka. Vím, že mi v blízkosti nezvratného osudu tuhne krev v žilách. Přepadla mě prudká nevolnost a najednou zapraskala a zhasla lampa. Zmocnila se mě nová hrůza. Smrt ve tmě je horší než smrt na světle, byť je na světle petrolejky. Opět jsem křičel a řval, až mě zradil hlas. A ve tmě jsem dál slyšel sabý skřípot řemínku,
který se natahoval a natahoval, a k tomu se přidal obludný smrdutý dech, který jsem už cítil na zápěstí. Přesto na mě stále nedosáhla. Ještě několik pokusů a pak jeskyni z ničeho nic zaplavilo světlo. Ozvalo se pokřikování, rána z pistole a já se stěžka zhroutil v černočerných mlobách. Několik dní jsem třeštil v delíriu a stále dokola prožíval svůj příšerný zážitek. Zbělely mi spánky. Unikl jsem jen o takový vlásek, že jsem tomu nedokázal uvěřit. A během blouznění jsem si myslel, že zakouším halucinace, jenž někdy doprovázejí smrt. Poslední sérii mých výkřiků zaslechla skupinka lovců tygrů, bělochů. O jejich přítomnosti v zemi jsem neměl sebe menší tušení. A tato skupinka se ke mně dostala opravdu v poslední možné chvíli. Jeskyni proskoumávali elektrickými svítilnami a jeden z nich zastřelil kobru, která by na mě, jak upřímně věřím, při dalším výpadu už konečně dosáhla. Jindy jsem opustil při nejbližší možné příležitosti a do dnešního dne se mi z pohledu na jakéhokoliv hada dělá mdlo. Jenže ono to neskončilo. Po několika měsících se mi v nepravidelných intervalech, vždy v rozmezí několika měsíců, začaly zdát sny, spíše jeden sen, a vždy to byl sen zvláště neurčitý a zmatený. Probouzel jsem se zbrocený studeným potem a často jsem poté až do rána nedokázal zahmouřit oko. Sen se pak časem začal vyjasňovat a začal být nesmírně sugestivní a také se začal opakovat častěji. Zasnímil celý můj život. Ve všech jeho opakováních nakonec s ohromující zřetelností vyvstával každý detail. Za celou tu dobu se mi stejný sen zdál už několik setkrát a pokaždé je to stejné. Sen začne z ničeho nic. Opět o samotě ležím. Na zaprášené podlaze jeskyně Alama Singa, nade mnou se mihotá a praská petrolejka a pořád dokola se na mě snaží dosáhnout ta šupinatá hrůza. Nicméně, až do nedávna se náhle končil těsně předtím, než hasne lampa. Vždycky vidím, jak se napíná řemínek a můžu vám říct, že se každým snem napíná víc a víc. Když se mi sen zdál zpočátku, kobra ode mě byla poměrně daleko a řemínek se skoro nenatahoval. Potom začal zvolna povolovat, ale trvalo 30 nebo 40 snů, než se ke mně kobra přiblížila o jedinou píď. V poslední době se však řemínek napíná s děsivou rychlostí. Teď, když se mi zdál sen naposledy, jsem poprvé cítil, stejně jako i tehdy v Indii, že se mi o zápěstí otírá studený a smrdutý dech té stvůry. Petrolejka na stěně se zamihotá a já se probudím s výkřikem a palčivě si vědomí své zkázy. Konstingne, říkám vám, že ten had v mě ve snu uškne a já umřu i ve skutečnosti. Bezděčně jsem se zachvil. Murkene, to je přece šílené. Ve skutečnosti jste se dočkal záchrany ze situace, o níž se vám zdá. Proč by se vám nemělo začít zdát i o záchraně? To nevím, nejsem žádný psycholog, ale nikdy se mi nezdálo ani o událostech, které vedly k okamžiku, kdy už očekávám úder, ani o událostech, které bezprostředně následovaly. Vždyť je to jen já a had, sám a sám. Jsem přesvědčený, že se mi ten zážitek vryl tak hluboko do mozku, že působí v některým z oněch tajemných zákoutí, o nich jsem vám říkal. Do podvědomé mysli, nebo jak to mám nazývat, mi vštěpuje vědomí hrozící zkázy. Říkají to někteří psychologové, že určité části mozku rozpracovávají myšlenky, které jim předává vyšší mozek. Všechno, kromě strachu a přesvědčování o jisté smrti, se mi z mysli vytěsnilo. Když tam vdrhli ti lovci a zachránili mne, blouznil jsem, domníval se, že můj nižší mozek záchranu vůbec neregistroval, neboť byl zahlcený představami mé nadcházející smrti. To vysvětlení je mlhavé a neurčité. Dokážu vysvětlit, proč to vím, ale vím, že jestli se mi ten sen nebude zdát ještě jednou, umřu. Ona temná, podvědomá mysl, která pracuje, pouze když vyšší mysl odpočívá. Celé to strašlivé drama rozvíjí tak, jak by se rozvíjelo ve skutečnosti, kdyby se tam shodou okolností neobjevili ti lovci a
jeho vrchol jednoduše uzavře i moji fyzickou existenci. Já naopak věřím, opáčil jsem, že kdybyste svůj sen dosnil až do konce, té halucinace se jednou provždy zbavíte. To jeskyně se naženou lovci, iluzorní had zemře a vy opět budete sám s sebou. Zavrtěl hlavou a bezmocně spustil ruce podél těla. Smrt nemá na mužce, povzdechl si, a z té odevzdanosti jsem ho nedokázal vytrhnout. Když jsem vám teď svůj příběh povyprávěl, trochu jsem se s ním smířil. Vyspím se. Pokud máte pravdu, probudím se, opět budu sám sebou a zbavím se prokletí. Ale pokud mám pravdu já, na tomto světě se už neprobudím. Poté mě požádal, abych nechal rozsvíceno a ulehl na moji pohovku. Spánku se neodevzdal okamžitě. Zdálo se, že se mu ještě podvědomí brání, ale nakonec mu víčka přece jen klesla a zůstal nehnutě ležet. Propadlými lícemi a synalou pergamenovou pokožkou jeho tvář ve světle lampy úděsně připomínala lebku. Opakující se noční můra si na jeho mysli a těle očividně vybrala značnou daň. Ubíhal čas. Ospalost se začala pokoušet i o mne. Cítil jsem, že už téměř neudržím otevřené oči a časl jsem nad odolností Johna Murkena, která mu umožnila zůstat vzhůru téměř 3 dny a noci. Murken něco zašeptal ze spaní a neklidně se pohnul. Světlo mu zářilo přímo do očí a mě napadlo, že ho ve spánku ruší. Pohledl jsem na hodiny na krbovém římce. Ručičky ukazovaly 5. hodinu ranní. Zasl jsem a udělal krok ke své posteli. Nevím, zda v nastalé tmě John Murken ve svém posledním okamžiku otevřel nebo neotevřel oči, ale určitě se úděsem zvolal. Ach, pane bože, zaschla lampa. A po těchto slovech následoval výkřik, při němž mi stuhla krev v žilách. S rozechvělými údy, zalitými studeným potem, jsem opět rozsvítil. John Murken ležel na poutce mrtvý, tvář skřivenou v ohavné grimase. Neměl na sobě jediné zranění, ale pravou ruku měl v zoufalém, drtivém sevření zaťatou kolem levého zápěstí.